Speciální síly potřebují i speciální vybavení, které nikdo jiný v armádě nemá. Některé byste asi typli, třeba čtyřkolky. Jiné vás ale docela překvapí, například sněžné skutry anebo tyhle rychlé útočné čluny. České speciální síly disponují širokým portfoliem bojových vozidel. Zmínil bych nějakou střední kategorii, kterou u nás reprezentuje Iveco. Tak jak je zná armáda, my ji máme s platformou, kde můžou působit dva operátoři pro lepší situation awareness. Je to pro dva lidi, vozíme tady materiál, 2x kulomet 7,62x51. Střední kategorie vozidla Iveco v úpravě pro speciální síly, tady je pracoviště řidiče se všemi ovládacími prvky, pracoviště střelce operátora s ovládáním Kunstbergu nahoře. Iveco je vozidlo kategorie MRAP, to znamená, že je mine protected, ambush resistant, takže vydrží nástrahu, vydrží minu pod kolem. Na tu střední kategorii jsme schopni lafetovat kulomet 12,7 a automatický granátomet dráže je 40x53 mm. Máme lehké otevřené vozidla Mercedes Enol. Ty vynikají tím, že jsme schopni v podmínkách AČR přepravit vzduchem, to znamená, že vlezou do kasy. Ten Mercedes Enolg je postavený na podvozku Mercedesu G, lafetujeme na něj kulomety 7,62, je pro 4 operátory. Prioritně máme na nenadále operace v zahraničí, kdyby bylo potřeba řešit nějaký problém ve prospěch českých občanů. Používáme široké portfolio čtyřkolek, jsou primárně určeny pro specialisty. Typicky si pod tím můžete představit odstřelovače nebo třeba GTECa. Ta čtyřkolka je velmi agilní, mobilní, rychlá, takže to odstřelovače si můžete vyslat na nějakou výhodnou terénní dominantu, odkud může podporovat tu kolonu nebo pozorovat zájmový objekt. Doposud jsme tyhle ty vozidla používali při protiteroristických operacích, jak v Afghánistánu, tak v Africe. Speciální síly používají ke své činnosti, ke své bojové činnosti tyhle ty dva čluny. První je větší, dá se o Zodiak, Avariacht. Pevný trup, pětikomorový systém, motor Honda, výkon 220 koní, paluba pro 20 lidí se sedačkami, 6 sedačkami pro 10 lidí na zádi a na přídi. Kulomety Minimirage 7,62, které poskytují support podporu potapičům armády České republiky, speciálním silám a bojovým skupinám ze speciálních sil. Řídící centrum, kde je GPS, navigace od Garminu, na přídi kulomet 7,62. Střelec na přídi, střelec na zádi, skipper a další bojovníci nebo potapiči. Speciální síly zároveň používají i menší člun Zodiak, kde je slabší motor výkonu 50 koní, pevná podlaha, pětikomorový, slouží k přepravě jedné skupiny plus materiál, anebo skupiny potápěčů speciálních sil. Člun jde na foknu z láhví, navigační a GPS navigace. Člun oproti našemu velkému člunu nemůže poskytnout palivnou podporu, je to bez kolometu. Ze svých zkušeností můžu říct, že oba dva čluny, které používají speciální síly, tak oba dva čluny jsou prostorný, rychlý a obratný. Možná někoho překvapí, že speciální síly armády České republiky používají tyhle ty silné čluny bojové, ale potřebujeme pro zasazení a vysazení v evropských podmínkách, řeky, jezera.